Je to slyšet. Sláva Bohu. Haleluja, haleluja. Škoda, brat. Já neznal, že to tu. Já byl poslouchal tebe ještě. No. O, Pane Ježíši, děkuju. Jak jsi dobrý, Bože, děkujeme. Haleluja, haleluja. Sláva Bohu. Haleluja, haleluja. Ať vám Bůh požehná. Já jsem velice rád, že můžu tady zase být. No, já jsem dříve slíbil, že budu sloužit na téma Korintský sbor 3krát. To jsem přijal od Pana a teď by to mělo po 3krát být. Ale já si myslím, že ani nebylo by dobré, abych já započínal nějak svoji službu znovu, protože jsme slyšeli velice dobré, очень dobré slovo. Slovo od Boha, od Hospoda. Já celým srdcem věřím, že to bylo slovo od Hospoda dla nás. Sláva jemu, haleluja. Já možlivo přijdu jindy, posloužu ještě. To pokud neumru, přijdu. A nemnožko já bych chtěl prčítat, ale trošku česky budu hovořit. Потому что украинский замotám se. Takže já přečtu 1. Korinským z 10. kapitoly, přečtu. A jestli můžete tady, je to možné tady v ruštině nebo ukrajinštině, tady dát. 10. kapitola od 1. do 12. verše bych chtěl. Já myslím, já musím číst česky? Stačí. Bratři, můžete tak projít, aby jsme všichni mohli rusky přečíst, jo? Takže nechoču ostavit vás, bratia, v nevedení, že Otce naši vše byli pod oblakom i vše prošli skrze more. Další. I vše křtili Mojžíše a v oblaku i v moři byli pokřtěni. I vše jeli odnu i tu, že duchovnou pěšťu. I vše pili odno i to, že duchovné pitě. I popili i z duchovného posledujícího kamě. Kámen, že byl Kristus. Haleluja. No ne o mnohých z nich blahovolil Boh, ibo oni poraženi byli v pustyně. A to byly obrazy dla nás, чтобы мы не были похотливы на злое, как они были похотливы. Не будьте также идолопоклонники, как некоторые из них, о которых написано, народ сел есть и пить, и встал играть. Не станем блудодействовать, как некоторые из них блудодействовали, и в один день погибло их 23 000. Не станем искушать Христа, как некоторые из них искушали и погибли от змея. Не ропщите, как некоторые из них роптали и погибли от истребителя. Все это происходило с ними как образ, а описано в наставлении нам, достигшим последних веков. Посему, кто думает, что он стоит, берегись, чтобы не упасть. Дякую. Слава Богу. А еще одно слово, если je možné. Ještě тоже 10. glava Korinským a poslední verše 31,
32, 33. Итак, едите или пейте или иное, что вы делаете, все делайте на славу Божию. Не подавайте соблазна ни иудеям, ни елинам. Три верše. Děkuju. Jo, ne. Ne. 10. holova, pera Korinským a poslední 3 verše. 31, 32. Ne, to nic. Já přečtu česky, jo, abych netratil čas. Tam je napsáno, Pavel hovoří, protože buď jíte, nebo pijete, nebo cokoliv činíte, všecko k slavě Boží čiňte. A bez úrazu buďte Židům, Řekům i církví Boží. Jakože já ve všem se líbím všem, nehledají v tom svého užitku, ale mnohých, aby spaseni byli. Jo? Děkuju. Tady Pavel hovoří o tom, jak chce, aby jeho život vypadal před Bohem. K lidem, k bratřím a sestrám. Ale on na jiném místě hovoří především o tom, že se chce líbit Bohu především. Amen? To je první věc. Líbit se Bohu. Ale Bohu se nemůžeme líbit. My jako křesťané se nebudeme líbit Bohu, pokud nebudeme žít i pro bratra a pro sestru. Víte, já už jsem minule vzpomínal, že tím hlavním problémem korinské církvi bylo, že oni neporozuměli dobře, že jsou součástí těla Kristova. Víte, Kristus je hlava, ale on má svoje tělo. A kde má svoje tělo? Kdo je jeho tělo? My jsme jeho tělo. My jsme jednotlivě každý út. To je velice důležité. A prvním takovým velkým problémem v té církvi bylo, že byli rozděleni. Víte, někomu se něco nelíbilo a hned říkal, já jsem Kristův, já jsem ten, jo, ale my jsme v naší církvi to prožili. Já jsem hodněkrát od svého mládí to prožíval. I na Schydní Slováčině, blízko Ukrajina, 20-30 kilometrů. Tam chodili k nám bratě z Ukrajiny, z Polští. Очень хорошее slovo, no naša жизнь nebyla taká, jak Boh chtěl. Rozumíte? To byl problém korinské církve. Žádný sbor nebyl tak duchovně vybavený jako korintská církev. Je napsáno, že oni měli všechny dary. Měli všechnu Boží milost. Ale přesto všechno měli tolik problémů. A já jsem velice vděčný Bohu, že nám Bůh napsal tuto epištolu, ten dopis pro nás, protože my si možná myslíme, že tyto problémy to měli korintský, ale my máme podobné problémy. Podobné problémy můžeme mít. Jenom je třeba vědět, co to znamená. Sloužit modlám a podobně. Víte, Bible je napsaná takovým způsobem, protože ji Duch Svatý psal, vedl. Ale ne on ji psali lidé, ale on vedl a mluvil k nim. A podívejte se, hned po evangeliích jsou skutky apoštole. Ani ten nadpis není víra apoštolská, ale jejich skutky, jak oni věřili, rozumíte? Jak oni věřili, jak tu víru sobě překládali do svého života. A druhá epištola je, druhý dopis, aspoň v našich českých církvích a na západě, našich biblích je Římanům. A to je strašně důležitá věc. Protože Římanům je napsáno, kdo je Bůh. Římanům Pavel vysvětluje, kdo je Bůh, jaký je Bůh.
a na základě čeho my můžeme být spaseni a zachráněni. Zákon už byl zastaralý v době Pavla. Jo, rozumíte? To je první věc, kterou musíš pochopit, že jenom věřit Bohu. Bůh tě může zachránit, nikdo jiný, nic jiného tě nezachrání, nic, ani tvůj a můj vlastní život, ani moje skutky, ani moje láska, o které bych chtěl mluvit. A Bůh chce, aby jsme měli lásku především k němu a k bližnímu, jeden k druhému. Ale co tě zachrání, tebe a mě? Víra v něho. Amen? Víra. Je napsáno sice, že největší z trojice víra, naděje, láska je láska, ale to má svoji příčinu, proč je největší. Ale víra je nejdůležitější. Bez víry se není možné líbit Bohu. Je možné? Stačí, když přijdeš k Bohu bez víry, se svojí láskou k bližnímu, když se rozdáš, stačí to? Bude to stačit? No řekněte. Nebude to stačit. Proč? Protože kdo přichází k Bohu, musí věřit, že on je a že odplací každému, kdo v něho věří. Víte, to je základní věc. Čili toto je epištola Židům a hned další epištola je, já jsem strašně vděčný, protože já když se dívám na svůj život, víte, je už mi dost roku, ale stále vidím, jak jsem nedospěl, jak jsem slabý v Bohu. Kolik mám chyb, jak jsem se málo naučil ze svého života. Ačkoliv jsem se snažil a jsem uvěřil už, bylo mi 24 roku, ale Bibli jsem studoval už od 12 roku. Ale vidím, jak je Bůh dobrý, haleluja. Jak je Bůh milostivý, jak je trpělivý, jak je laskavý. Ale to neznamená, že Bůh tě nevyučuje a nevychovává. Je napsáno, když my, zlí otcové a lidé, vychováváme svoje děti. A když nevychováváme, tak jaký je to syn nebo dcera? Bez výchovy, řekněte. Možná, že někdy to dneska poznáváme. Ale nechceme, aby naše děti byly bez výchovy. A je napsáno, o to více nás Bůh vychovává. Ale když se vychovává, víte, některé věci nejsou příjemné. Ale je napsáno, Pavel říká Židům, že později přinesou užitek. Amen. Přinese to užitek, pokud jsi opravdu dobře vychováván. A Bůh, Otec, i Syn, i Duch Svatý, trojjediný Bůh, tebe i mě vychovává. A my se můžeme učit na chybách korinské církve. Je mi to líto. Mrzí mě, že Korinťané měli takové problémy. A jenom Bůh ví, kdo z nich došel do cíle, kdo nedošel. Ale je to tak. I my se máme učit ze svých chyb především, ale my se můžeme učit i z chyb toho druhého. Žel je to tak. Ale problém je v tom, že se málo učíme. Že se málo učíme z chyb a z problémů svých a druhých lidí. My se nejradši bychom učili z dobrých věcí, ale bratře a sestro, dobré věci tě nikdy nepřiblíží, nebo málo kdy tě přiblíží k Bohu. Jenom špatné věci. Bůh dopouští těžkosti, to jsou boží mechanismy, které Bůh dopouští, protože tě vychovává, vyučuje a chce tě dovést do věčného života. Rozumíte, chce tě postavit před sebe, ale před Bohem nikdo nebude stát bez svatosti a bez pokoje. Je napsáno, pokoje nasledujte svatosti, bez které nikdo neuzří Pan. Nikdo, ani já, ani biskup. Bůh nemá svoje vyvolené lidi. On každého miluje, tebe, mě,
každého, i toho, kdo nejvíce na něho nadává, i jeho miluje. I když ta láska Boží je trošku jinak vypadá k těm, kteří ho mají rádi a k těm, kteří ho nenávidí. Ale Bůh proto poslal syna Ježíše Krista, aby umřel za hříchy celého světa. A Pavel píše, víte, nebo já řeknu takto, smyslem té epištoly první, druhý, víceméně je, víte, v žádném dopise, v žádném listě nemáš tolik informací o duchovních darech jako v korintském sboru. Je to tak? Nemáme tolik informací. Římanům pár informací o duchovních darech, ale korintská církev popisuje jasně 12. kapitola práci Otce, Syna i Ducha Svatého, co komu patří, kdo jak působí, kdo dává dary. Ale také je tam popsáno, že potřebuješ k té víře v Boha, potřebuješ lásku. Víte, láska je dar od Boha. Amen. Všechno je dar od Boha, všechno. Když udělám jeden krok, je to dar od Boha. Já bez moci Ducha Svatého se nemůžu pohnout. Nikdo z nás. Já častokrát hovořím o souzeným, když tam k ním přijdu. Nikdo si to neuvědomujeme. Ale křesťané zvlášť, když byl vylit Duch Svatý, my bez Ducha Svatého, my bez Krista nemůžeme nic udělat v církvi. A přesto mnoho věcí se v církvi děje. A já si myslím, že i bez vědomí Boha. Ale hodně věcí se může dít. Ale Ježíš řekl, ale vy beze mě nic nemůžete dělat. To znamená, aby se Bohu to líbilo, nemůžeš udělat bez Božího vědomí. To nejde. A proto je ta láska důležitá. Vírou můžeme přenášet hory. Je to pravda? My ji nepřenášíme. Ale můžeme přenášet hory. Je to tak napsáno? Je to pravdivé nebo ne? Ale láska je Boží moc, která přenáší lidské srdce. Jenom láskou můžeš změnit lidské srdce. Ano, víra přetvoří, to je prvopočátek Boží. Uvěříš, přijmeš Krista, ale teď jsi jako miminko. Ale pokud tam nebude láska působit, nakonec může zůstat sám, úplně sám, ani se nevdáš, ani se neoženíš. Víte, láska je důležitá věc. Je napsáno, že ani obřízka, ani neobřízka nefunguje v křesťanství, ale nové stvoření, ale víra skrze lásku dělající. Amen. A proto je tak důležité pochopit funkci těla, práci těla, Kristového těla. My mluvíme, aspoň někdy mluvíme o hlavě. A Ježíš je hlava. A my bychom měli vědět, Efeským 4. kapitola, jak my fungujeme. Že jak rosteme, že jsme spojeni jako tělo šlachama, kostma a že podpíráme se navzájem. Tak máme, bratři, sestry, fungovat jako církev. Ale korinský, oni měli v hlavě plno víry zřejmě a duchovních darů, ale v srdci nebylo skoro žádné lásky. A proto Pavel jim říká, no můžeš být jako znějící kov. My někdy můžeme a někdy jsme byli a možná i jsme. I pro druhé lidi, i z jiných církví, jako znějící kov. Známe hodně z Bible. Bratře, musíš to a to a to. To je pravda možná. Ale
Bez lásky nezapůsobíš, nezískáš toho druhého. Bůh nemůže pracovat. Víte, jestli tady budeme se scházíme, potřebujeme lásku jeden k druhému, a to opravdovou lásku. Já věřím, že ji máte. Já můžu říct, že ji máte, díky Bohu. Ale víte, já chci ještě více. Chci pro sebe i pro vás. Jak jsem říkal, když se dívám na svůj život, není to takové, jaké by mělo být. Je mi to líto a někdy plaču před Bohem, protože opravdu Bůh mě tolik miluje a já tak málo miluji jeho. Já tak málo miluji druhé kolem sebe. Já se snažím, ano, ale víte, potřebuješ být blízko Boha. Bratře, sestro, být blízko Boha. Protože my jdeme k domovu. Amen. My jdeme k domovu, nevíme, jak dlouho tady budeme, nevíš, jak dlouho tady budeš. Těšíš se na domov, ale potřebuješ být blízko Boha. Jestli budeš daleko od Boha, nebudeš s ním ve věčnosti. Ale já osobně toužím, když už tady jsem, chodím mezi vás, aby až jednou budeme ve věčnosti, aby jsme tam se všichni, nebo skoro všichni mohli vidět. Rozumíte? Abych mohl přijít k tobě a pozdravit tě a haleluja, tak už jsme tady. Už jsme tady. Jaké to bude krásné, nádherné. Ale nebudeme tam, nebudu tam, pokud se k vám budu chovat sobecky. Já nechci už vykládat, ale podívejte se do 13. Korinským. V čem spočívá láska? V čem spočívá láska? To není v tom, že se rozdáš. I toto je láska. Ale především, jak se chováš a jak jednáš se svým bližním. A my někdy dokážeme hruzostrašné věci. I my křesťané. Někdy se vůbec nevšímáme, podáme ruku někomu, na někoho se nějak usmějeme, někomu něco řekneme, ale vůbec nás nezajímá, jak ten dotyčný se tváří, jak odešel od nás, jestli to bylo jemu příjemné nebo ne. Rozumíte? Toto je společenství. To jsou vztahy, opravdové vztahy. Že ty cítíš ode mě, že já tě opravdu miluji, že si tě opravdu vážím a že tě chráním. Jsme ochotní někdy v autobuse nebo ve vlaku jedeme a někdo se pustí do bratra, možná není ani z naší církve, jsme ochotní ho chránit, když víme, že miluje Ježíše, že vyznává Ježíše. Jsme ochotní se za něho postavit? Nevím. Víte, my se máme zpytovat, zkoušet. A Galackým je další sbor, kterým Pavel byl smutný z něho. Že začali duchem a dokonávají tělem. O, bratři a sestry, jsme slyšeli krásná, nádherná slova. Filipenským. To je, já si někdy kladu tu otázku, jak já mám žít, o čem mám přemýšlet. Víte, tolik věcí na mě, jenom vyjdu z té budovy a tam je plága, tam, to. A to tě nutí přemýšlet. Ale nutí i nenutí, nemusíš. Ale my potřebujeme změnit svoji mysl podle Bible. A myslet, jako myslel Kristus. Čestně, poctivě, o láskavých věcech, o dobrotivých věcech. O tom, já bych se měl pomodlit za bratra, za sestru. On říkal, že má takové problémy. Také, víte, někdy ani nemusí prosit, ale já slyším. Ale častokrát pouštím skrze svoje dveře v uších jiné věci, světské věci. A tudíž už na bratra, na sestru, na církev, na Sri Lanku a jiné, už ani nemyslím. Jak oni tam mají problémy, rozumíte? My potřebujeme žít s Bohem 24 hodin. Opravdu žít. Já vím, není to jednoduché, ale Bůh ti pomůže, Bůh nám pomůže. Je třeba se plnit Božím slovem.
Boží slovo je pravdivé. Já nevím, jestli se vám už říkal, já už budu končit, no. Jestli se vám říkal, jak mi Bůh jednou ukázal, jak jsem byl na Eiffelově věži. Říkal se vám to? Ne? Víte, jen v krátkosti řeknu. Nikdy jsem tam nebyl tělesně, ale byl jsem v duchu. A viděl jsem velkou plošťad, velkou. Tam jsem měl za to, že jsem rozuměl tomu, že tam byla celá církev shromažděná, skupiny, modlitby, skladání rukou, lidé uzdravovaní byli, bylo kazané evangelium a jiné věci. Ale slyšel jsem hlas z nebe, že Bůh říkal, jenom slovo Pána Ježíše Krista má moc. Jenom jeho slovo tě ospravedlní a ti pomůže. No v tom smyslu, teď už ani jenom parafrazuji trochu, jo. Jo, rozumíte? Já jsem pochopil z toho, že dneska je i v církvi kazané různé evangelium. Ale jenom slovo Pána Ježíše Krista nás zachrání. Jenom když na něho spoleháš, jenom ono tě ospravedlní, nic jiného. Jenom a ono ti pomůže i tady v tom životě. Haleluja. Protože Bůh je věrný. Bůh je věrný a dobrý. A když spolehneš na jeho slovo, tak ono má moc. Haleluja. Ale slovo víry skrze lásku pracující. Takže já vám děkuji za vaši lásku, ať vám Bůh požehná, rozmnožujte ji. Pavel říkal všem, ano, máte, ale chci, abyste ještě víc. Ale já chci, abych já mohl víc. Modlete se za mě, já se modlím za vás i za bratra Ruslana. Bůh ať mu požehná a děkuji za takové služebníky, jako je bratr. Ať vám všem Bůh požehná. Amen. Já ještě na závěr bych dal takovou krátkou výzvu, jestli můžu. Já se nebudu modlit, nechci se modlit za uzdravení, za to bude pastor dělat na konci nebo tak. Ale víte, jakou chci dát výzvu? Kdo chce přijít blíž k Bohu? Kdo z vás chce přijít blíž k Bohu? Nemáme moc času, nevíme kolik. Ale kdo chce být blízko Boha? Jestli někdo tady je, jestli máš to v srdci teď, jestli Duch Svatý tobě promlouvá, že chceš být blízko Bohu, třeba zvedni svoji ruku. Jo. Děkuji, já se budu modlit za vás, pomodlím se.